Cukrovaru se hrála přátelská utkání mezi basketbalovým klubem Kaučuk Kralupy a francouzským ASC Cerbre. Jako první se naše starší dorostenky utkaly s francouzským družstvem žen a zvítězily v poměru 62-33 v polčase 34-13. Nejvíce bodů nastřílely Helebrantová 17, Matoušková 13, Červenková 8. Ve druhém zápase naše B družstvo mužů zvítězilo nad Francouzi 59-58 v polčase 35-29. V sobotu 11. listopadu se v tělocvičně základní školy generála Klapálka sehrálo volejbalové utkání dorostenecké ligy. Naše starší dorostenky měly za soupeřky družstvo Sparta Kupel Hřimov. Našim děvčatům hrajícím v bílém, dále od kamery, se tentokrát nevedlo a prohráli první zápas 2-3, druhý zápas 1-3.